Dobrý den, vítáme vás u realitního espressa. Dostali jste se do situace, že je vám bydlení těsné a přemýšlíte, že byste se přesunuli do většího? No a v souvislosti s tím možná i vyvstává otázka, jestli zvolit bydlení v bytě nebo raději v rodinném domě. Pojďme si tedy postupně shrnout rozdíly, na které můžete narazit, a také si ujasnit to, zda jsou pro vás akceptovatelné. Pro toho, kdo vyloženě ke štěstí nepotřebuje trávit čas na vlastní zahradě, nemusí být rozhodování mezi bytem a rodinným domem zase tak úplně jednoznačné. Mnohdy se ale za potřebou mít vlastní dům se zahradou skrývá třeba potřeba být jenom na vzduchu, třeba s šálkem kávy. A to nám může uspokojit i třeba byt, balkonem anebo terasou. Ovlivnění můžete být také zažitou představou o tom, jak by mělo dokonalé bydlení pro rodinu vypadat. Klasicky novostavba se zahradou, s bazénem, i když to ve skutečnosti nakonec vůbec nemusí odpovídat vašemu životnímu stylu. Ano, tady je třeba zvážit vaše časové možnosti a také životní styl. Někdo po příchodu z práce hned běží na zahrádku okopávat a starat se o případnou úrodu a jiný raději vyrazí do divadla nebo třeba s přáteli na skleničku vína. Také pokud jste aktivní, rádi běháte, jezdíte na kole, zkrátka věnujete se pravidelně nějakému sportu nebo chodíte do přírody, tak potom vám na údržbu domu a zahrady asi příliš mnoho času zbývat nebude. A jak je to tedy s tou praktickou stránkou věci? U domu musíte počítat jednak s časem a jednak s náklady, které souvisejí s údržbou toho domu a také zahrady, kterou třeba u domu máte. I když bude dům nový nebo po rekonstrukci, nějaké průběžné opravy se stejně provádět musí, minimálně běžná údržba. A časem, pokud bude potřeba cokoliv opravit, tak se do toho buď budete muset pustit sami, anebo si zaplatit někoho, kdo to za vás udělá. U bytu se staráte o svůj vlastní byt a na údržbě například střechy nebo předzahrádky u domu se vlastně nemusíte nijak aktivně podílet. U bytu je sice potřeba počítat s tím, že sousedy si nevyberete a soužití v rámci celého bytového domu nemusí být zrovna ideální. Ale pokud se budeme bavit o rodinných domech, tak tam pravděpodobně taky nějaké sousedy mít budete a ani tam není zcela jisté, že se s nimi úplně na všem shodnete. V bytovém domě je soužití upraveno vnitřními předpisy, které mimo jiné upravují i péči o společné prostory, které využíváte. Nějaká pravidla samozřejmě musíte dodržovat, i pokud budete bydlet v rodinném domě, pokud teda nejste vyloženě někde na samotě. Když tam budou sousedí, tak pravidla tam jsou také. To znamená, že třeba nemůžete vysadit nějaký vzrostlý strom hned u plotu, nebo sousedy obtěžovat trvalým nadměrným hlukem. My se pro dnešek loučíme z tohohle krásného místa a přejeme vám nádherný den. Mějte se krásně.